Lokalitu takzvaného Letenského kříže čeká v následujících letech rozsáhlá revitalizace. Jedná se o oblast kolem Štrosmajerova náměstí a ulic Dukelských hrdinů a Veletržní. Dopravní podnik potřebuje vyměnit koleje v té lokalitě, což byla ulice Veletržní, tak jsme říkali, že když už se to děje, když už se vlastně na té komunikaci bude kopat, tak vlastně by bylo velmi rozumné tu komunikaci opravit celou od domu k domu, tedy vzít chodníky, vysázet nové stromy, třeba trochu uspořádat ten uliční prostor. Takže vlastně je to posazeno na potřeby rekonstruovat tramvajovou kolej a my k tomu posazujeme tak, aby se celá ta ulice udělala, když už se tam kope nově, a aby ta kvalita byla podstatně vyšší. Úpravy by měly přinést 200 nových stromů, nová parkovací místa, bezbariérové chodníky a zastávky nebo bezpečnější přechody pro chodce. Návrh teď ale narazil na radě hlavního města. Já po té dopravní stránce tam s tím projektem souhlasím, ale někteří kolegové ještě chtějí se podívat na některé detaily, projednat to i s místními, protože je to poměrně razantní zásah do toho daného území. V rozpravě ani v přípravném jednání žádné námitky ani dotazy vzneseny nebyly. Pokusím se obejít radní, zjistit, proč pro to nehlasovali, a zkusit to předložit znova. Náměstkyně primátorky Petra Kolínská by tak návrh na úpravu Štrosmajerova náměstí a okolních ulic mohla předložit už na příštím jednání rady, a to 7. srpna. Podle návrhu Institutu plánování a rozvoje by měla rozsáhlá revitalizace začít v roce 2022 a počítá se s náklady okolo 762 milionů korun. Lukáš Kubát, Televize Praha.